A teď již k Božímu slovu, k Bibli. Chtěl bych krátce připomenout něco k té modlitbě, o které jsme tady mluvili a mluvíme. Přečetl bych z Lukášova evangelia z 11. kapitoly poměrně známá slova, nejznámější modlitbu, která na světě existuje, jak Ježíš učil své učedníky tu modlitbu, které říkáme Otče náš, nebo modlitba Páně, a rád bych nad ní se krátce zamyslel a připomenul pár věcí o modlitbě. Jednou se Ježíš na nějakém místě modlil a stalo se, že když přestal, řekl mu jeden z učedníků: Pane, nauč nás modlit se, jako tomu naučil své učedníky i Jan. Řekl jim: když se modlíte, říkejte Otče náš, který jsi v nebesích, buď posvěceno tvé jméno, přijď tvé království, buď tvá vůle jako v nebi, tak i na zemi. Náš denní chléb nám dávej dnes a odpusť nám naše hříchy, neboť i my odpouštíme každému, kdo se provinuje proti nám. A neuveď nás do pokušení, ale vysvoboď nás od zlého. Krátká modlitba, krátký příběh a přesto to ke mně znovu nějak promluvilo, zaujalo mě to a tak bych se tím rád zamyslel. Co je to modlitba? V tom úplně jednoduché modlitba znamená mluvit k Bohu. A nakonec, a to je možná trochu překvapivé, že k té modlitbě má blízko každý. Když nemáme komu z lidí říct o pomoc, nevíme, co se děje, tak i lidé, kteří se běžně nemodlí, Boha neznají, tak mají tendenci to zkusit. Třeba tam na té druhé straně někdo je. Vzpomínám, jako dítě jsem jezdíval na křesťanské tábory, kde bývaly děti z křesťanských rodin, nekřesťanských rodin. Býval jsem tam jako dítě, později jako vedoucí. A vzpomínám na jednu takovou výpravu na tom táboře, jsme vyrazili na takový puťák, aby jsme přespávali venku. Dorazili jsme tam někam, ustlali jsme si v lese. No a najednou jsme viděli, jak se pomalečku stahujou mraky. Tábor byl daleko, začínalo hřmít. Hřmělo víc a víc. A co bylo zajímavé, a to si pamatuju do dneška, začali jsme se modlit, ale nejvíc a nejusilovněji se modlili ti, kteří sami sebe nepovažovali za věřící. Přijde také úsměvné slyšet i ty jejich modlitby, volání a na druhé straně pozorovat, že ti, kteří Boha znají, Bohu věří, tak i v těchto situacích můžou prožívat možná nějaký větší pokoj a klid. Nicméně modlitba je něco víc, než jenom mluvit k Bohu. Zkoušet to, jestli přijde nějaká pomoc. Když s někým mluvíme nebo na někoho mluvíme, tak většinou čekáme, že bude nějaká odezva. Že nás někdo slyší a ideálně, že nám taky odpoví. To, že s někým mluvíme, znamená, že spolu máme vztah. A modlitba, jak o ní mluví Bible, a jak jsme ji možná mnozí z nás poznali, tak je skutečný dialog. Někdy možná jenom tak, že vnímáme, že tam někdo je na té druhé straně, někdy vnímáme nějakou odpověď, někdy i slyšíme nějakou odpověď, ale každopádně modlitba je vyjádřením vztahu. To, že někdo volá k Bohu, když je mu těžko, tak taky nějak vyjadřuje, jak na tom s Bohem je. Někdo hezky řekl, že jak poznáš křesťana, pravého věřícího, modlí se, i když nic nepotřebuje. A myslím, že na tom něco je. Když s někým trávíme čas, mluvíme s ním, tak to buduje ten vztah. Pokud s někým chcete zlepšit vztah, těžko to jde bez toho, že spolu mluvíte. A na druhé straně, vím, že mi to říkal jeden poradce, že třeba někdy nechává páry, které přijdou, aby se spolu bavili, jak se normálně baví, a pak jim to třeba nějak komentuje, nebo vlastně skrz to nahlídne do jejich vztahu,
to, jak spolu mluvíme, ukazuje, jaký spolu máme vztah. Takže na jednu stranu to buduje ten vztah, a na druhé straně to ukazuje, jaký ten vztah je. A podobně je to s modlitbou. Modlitba buduje, vytváří ten náš vztah s Bohem, ale taky ukazuje, jaký ten náš vztah s Bohem je. No a tady v tom textu, který jsme četli, je něco zajímavého. Čteme tam, jednou se Ježíš modlil na nějakém místě a stalo se, že když přestal, že mu jeden z jeho učedníků řekl: Pane, nauč nás modlit se. Ti učedníci byli věřící lidé, ale když viděli Ježíše, tak měli pocit, že od něj se něco mohou naučit. A když to vztáhnu k té modlitbě, tak na Ježíši viděli, že ten jeho vztah s Bohem je na nějakém úplně jiném levelu, úplně jiné úrovni. Že říká Bohu Otče a skutečně žije jako syn Otce. Že Ježíš často odchází na ty opuštěné místa, je sám s Bohem a když se vrací, tak dokáže mluvit za Boha. Dokáže Bohu důvěřovat, i uprostřed bouře může spát. Mluví s jistotou. Mluví jako ten, kdo Boha zná, kdo Bohu rozumí. A tak možná tahleta prosba vyjadřuje i nauč nás mít s Bohem ten vztah, Ježíši, jako ho máš ty. A co je tím prostředkem? Nauč nás modlit se, jako se modlíš ty. A Ježíš na to odpoví a dává jim tu krátkou modlitbu, kterou tedy známe jako Otče náš, modlitbu Páně. Čteme tam, že jim řekl, když se modlíte, říkejte. A možná jste to mohli vnímat, jako že jim řekl, tohle opakujte ráno, večer. A i to k tomu možná patří. Tenkrát Židé měli ten zvyk mít nějaké pravidelné modlitby, které odříkávají. I my jako křesťané tuhle modlitbu často říkáme doslova, ale možná mnohem víc jim Ježíš dává jakýsi návod, jak vypadá modlitba, která rozvíjí ten typ vztahu s Bohem, který má Ježíš. Jakýsi návod na modlitbu. Jaké body tam mají být, jaké oslovení. Co jsou ty klíčové věci. Aby jsme rozvíjeli vztah s Bohem toho typu, jaký měl Ježíš. A tak co tam říká? Říká a začíná tím oslovením. Otče náš. Ježíš mohl Boha oslovit jako krále, jako pána nebo nějak jinak, ale chce, aby se učili postavit do toho, že Bůh je otec. Aby k Bohu přistupovali jako děti k otci. Co to je za typ vztahu? Ona i každá kultura, ten vztah k otci je trošku jiný, každý z nás měl trošku jiného otce, ale co to znamená v Bibli? Co to znamená, že Bůh je otec? Znamená to, že pro Boha nejsme cizí. Nejsme bez práv, ve smyslu Bůh má k nám nějaký závazek. Záleží mu na nás. Je to postoj těch, kteří z Boha pochází, k Bohu se vrací a Bohu patří. Je to postoj, Bože, ty jsi nám daroval život. A ty nás udržuješ při životě. Jsi ten zaopatřovatel. Je to postoj vůči Bohu, Bože, ty jsi ten, kdo nás vychovává. Kdo nás formuje. A je to ten postoj, Bože, ty jsi ten, kdo zaslouží úctu, respekt, kdo má autoritu.
A tohle všechno se nějak spojuje dohromady. Na jedné straně u Ježíše vidíme ten úzký vztah s Bohem. A na druhé straně i tu velikou úctu a podřízenost, kdy říká, já nedělám nic, než Otče, co se líbí tobě. Ať je oslavené, ať je důstojné, slavné tvé jméno. A tak to první, co bych si vzal i z té Ježíšovy modlitby, jako takové připomenutí pro nás, kým je pro nás Bůh. A jak moc tím pro nás je. Alenka dneska začínala tím čtením, tou modlitbou za to, abychom Boha mohli poznat víc, hloub. A my ho nikdy nepoznáme plně. Ale jsme na cestě. A čím přesněji a lépe ho budeme znát, tím víc to bude mít náš život a naše modlitby. Potřebujeme poznat Boha jako Otce ve všech těch aspektech, který to v sobě má, pár jsem jich jmenoval, a mít je v tom správném poměru. A k tomu potřebujeme číst Bibli, jak se tam Bůh ukazuje, co to v Bibli znamená být Otcem, jaký je Bůh. Ne naše představy a zkušenosti. A taky náš život s Bohem. Naše zkušenost s Bohem. A když jsem zmiňoval dneska ten Irán, za který se modlíme, tak se mi vybavil zkušenost jednoho člověka, s kterým jsem, když jsem kdysi dávno v Anglii chodil do iránského sboru a měl jsem kolem sebe lidi, kteří bývali muslimy a přišli k víře. Tam byl jeden klučina, tenkrát bylo něco málo přes 20, a když vyprávěl, jsem slyšel jeho svědectví, tak on říkal, že vyrůstal s tím islámským obrazem Boha. Že se modlil 5krát denně. V islámu taky ten základní nastavení Boha, Bůh je Pán a já jsem jeho otrok. Před ním se sklání, němu se podřizuji, jeho vůli přijímám. Modlitba v islámu není tolik o tom setkání se s Bohem, ale je to splnit povinnost. Je to vlastně taková soukromá liturgie, chvála, kterou děláte a za to sbíráte body. Když to uděláte, máte plus, když to neuděláte, máte mínus. A při posledním soudu se to jednou sečte. A když jste přitom špatně oblečení, modlitba se nepočítá. Když jste se špatně umyli, modlitba se nepočítá. A on říkal, že v tomhle vyrůstal a že čím dál víc vlastně v té upřímné snaze být Bohu blízko, Bohu se podřídit, tak čím dál víc vlastně začínal Boha děsit. Že měl pocit, že na ním stojí policajt, který ho pořád kontroluje. Že si třeba několikrát omýval ruce, protože se bál, že to udělal špatně. A vedlo to k tomu, že se u něj rozjeli deprese, modlitba mu nepomáhala, šel za nějakým psychologem, ten mu pak poradil, ať si vyleje srdce před Bohem, ať Bohu klidně vynadá, tak to udělal, moc mu to nepomohlo a po nějakým čase řekl, já s vírou končím. A dál pokračovaly ty deprese a prázdnota. A pak, když dorazil do Anglie, tak po nějakým čase potkal Iránce, kteří se stali křesťany. A když viděli tyho těžký deprese, kterýma byl, měl dokonce nějaký pokus o sebevraždu, těžký prášky, tak řekli, že se za ně můžou modlit. A on na to jenom kývnul, modlitbu neznal, oni se začali modlit. A v tu chvíli se ho Bůh dotkl. A on říkal, že v tu chvíli začal volat, Otče, miluju tě. Nevím, jestli to slovo Otče slyšel v té modlitbě křesťanů, nebo to opravdu nějak plynulo z něj zevnitř, ale takhle to popisoval. A pak to svědectví říkal, a já, který jsem do té doby Boha nenáviděl, bál jsem se ho, teďka Boha miluju. A Bůh je se mnou. Je to můj Otec. A potom Boha potřeboval a potřebuje stejně jako mi poznávat dál. A byla tady ta zkušenost Boha, která úplně proměnila to, jak se modlí. A je potřeba jednak tu zkušenost taky nějak to zažít, dostat to do sebe. Možná někdo má ty falešné představy toho Boha jako toho přísného policajta,
Možná někdo má Boha jako toho kamaráda, který ho může natáhnout na uvařenou nudli. Že Bohu na ničem nezáleží, Bůh přece odpouští všechno a všem. Tak proč se o to starat? Někdo možná má ten problém, že nějak nevěří, že Bůh skutečně má tu moc a skutečně mu na nás záleží. Že mu můžeme důvěřovat v těžkostech. Ale nějak potřebujeme opravit ten obraz Boha. Vidět, že je otec, který miluje svoje děti. Který se o ně stará, který zaopatřuje. A taky přijmout to, že nás vychovává. Že nás vede a že chce, aby se děla jeho vůle v našich životech. A tak to oslovení není tak nevinná věc, Otče náš. Je to pozvání na cestu poznávání Boha. Aby jsme skutečně rozuměli, co to znamená, že Bůh je Otec a dokázali v tom a podle toho žít. Potom v té modlitbě Ježíšově přichází 3 prosby, které se týkají Boha. Jako kdyby Bohu něco chybělo, bylo potřeba se u Boha za něco modlit. A mě to jednak připomíná, že pokud máme s někým vztah, tak to znamená, že nám záleží i na tom druhém. Že nás zajímá, o co jemu jde, co jemu dělá radost, co pro ně je důležité. A proto ta modlitba Ježíš učí, postavte se jako dítě před Otce a pak se modlete, přejte si pro něj, pro Boha, to, na čem jemu záleží. A co to je? Jsou tady 3 úzce propojené prosby. Ta první, aby se posvětilo jeho jméno. Něčí jméno je možný pošpinit. Jméno někoho může být slavné, nějak vystihuje tím, kým je. A myslím, že to, kam tohleto míří, je, že chceme, aby Bůh byl ctěný, aby Bůh byl uctívaný, aby Bůh byl ve vážnosti, aby mu my, kteří nesem to jeho jméno, to rodinné jméno Boží, jsme nedělali Bohu ostudu. Za to se modlíme. Vlastně se modlíme za to, aby Bohu byla zpívaná chvála, aby mu byly vzdávané díky, aby se rozhlašovalo, co krásného a dobrého, velkého dělá a jaký je. A proto i to dnešní shromáždění tady je vlastně kusem, aspoň doufám, vyslyšení téhle modlitby. Mluvíme o tom, co Bůh dělá. Děkujeme mu, chválíme ho. Pak se mluví, přijď tvé království. Království, králování znamená tvoje vláda. Že toužíme potom, aby věci se děly podle Boha. Že chceme otevřít svoje životy a toužíme se svět a ty věci, které se dějí, otevřely Bohu a začaly se dít podle něj. Je to modlitba za to, aby se druzí vydali Bohu. Aby tenhle svět se Bohu podřídil. Aby ty věci, které jsou proti Bohu, aby ustupovaly veškeré zlo. A tak Ježíš to Boží království přinášel. Vysvobozoval ty, který byli spoutaný různými závislostmi, démonskými vlivy, spoutaný nemocemi, zdravotními problémy, porouchanými vztahy, neodpuštění, namísto smutku přinášel radost a poznání Boha. A ta Boží vůle to jakoby doplňuje tohleto stejné. To je to, aby se to skutečně dělo. Nejen otevřít se Bohu, ale skutečně, aby ty věci se realizovaly v tomhle světě, v našich životech, kolem nás. To jsou ty věci, na kterých Bohu záleží. A ta moje otázka, modlíme se za to, záleží nám na tom, na čem záleží Bohu, aby bylo slavné jeho jméno, aby byl v úctě, aby se věci podřizovaly té jeho vládě, lidé otvírali jemu, aby se věci začaly dít podle něj.
A Bible nám dává spoustu krásných příkladů. Ale vlastně jsou příklady bolestivé, protože když ty věci nejsou tak to toho, komu na tom záleží, bolí. A takovým dobrým příkladem jsou proroci ve Starém zákoně. Kolik bolesti nad tím, že lidi se k Bohu chovají špatně. Že se od něj odvrací, že se děje zlo a nespravedlnost. A tak volají k Bohu a zároveň mluví k těm lidem a touží, aby se to nějak změnilo. A často je to bolí. A apoštol Pavel, jehož dopis jsme tady četli, tak mluví o tom, jak touží potom, aby se ti věřící v těch sborech, v těch církvích stali dokonalými v Kristu, jako to zápasí, jako to bolí, když to tak není. A nevzdá to. Když před časem jsem byl v Norsku navštívit nějaké ty své ukrajinské přátelé, toho jednoho člověka, který kdysi u nás bydlel jako mladík, když jsme neměl kde, tak se naše rodina ujala, půl roku bydlel u nás. A malikrát čerstvě obrácený k Bohu. A když jsme se začali modlit, ještě jsme ho neznali, poprvé co přišel, tak já si pamatuju, že on se začal modlit, to byly proudy slov. To teklo ze srdce. A bylo krásný vidět někoho, komu záleží na těch božích věcech. A když jsem byl předtím, vlastně teďka v létě u něj na návštěvě a s dalšími lidmi jsme se tam sešli a viděl jsem, jak lidi se modlí třeba za svoje rodiny. I za svoji zemi, jak jim na tom záleží. Jak u toho mají srdce. Tak jsem říkal, to je krásný, to taky chci. No a to třetí, tady jsou 3 prosby, byly 3 prosby za boží věci a teďka 3 prosby za naše lidské věci. Ta první prosba za náš denní chléb, za to, co potřebujeme, co nás sytí, co nás udržuje při životě, aby jsme dobře fungovali. Můžeme za to chovat určitě to jídlo, ale určitě k tomu patří i střecha nad hlavou. Patří k tomu zdravé vztahy, práce. Patří k tomu dobrá vláda, aby se nám tady tak dobře dalo žít a fungovat. Prostě to, co potřebujeme pro život. A Bible nás vyzývá, aby jsme se nenechali zmítat nějakou starostí, ale aby jsme v každé modlitbě a prosbě přinášeli, předkládali Bohu své prosby, své žádosti. A končí to tím, že říká, když to budeme dělat, tak boží pokoj, který převyšuje veškeré lidské pomyšlení, bude střežit vaši mysl, vaše srdce v Kristu Ježíši. A tohle mně přijde úžasná věc. Bůh se o nás stará a někdy nás i provádí zkouškami, těžkými věcmi. Ale my víme, že tady někdo na to všechno stačí a komu na nás záleží. A kdo nakonec se oslaví. A proto můžeme přicházet, věci Bohu přinášet, říkat mu je. A i pro mě ten týden velkým povzbuzením na těch společných setkáních u mě doma, když jsme byli, že jsme se mohli modlit i za ty naše věci. A možná to nebyla nějaká revoluce, ale jsem vděčný, že mám lidi, s kterými můžu společně se modlit a přinášet ty prosby. Že můžeme jeden na druhého nejen myslet, ale že máme někoho, komu to můžeme svěřit a kdo víme, že to slyší, že mu na nás záleží a může s tím něco udělat. A to je obrovská úleva. A tak přinášejme ty věci Bohu. Ať roste naše víra. A jsme lidi, kteří mají pokoj a radost i tam, kde okolnosti jsou složitější. Odpusť nám naše viny. My stále potřebujeme odpuštění. Pokud na to člověk zapomene, už nevidí své chyby nebo nechce vidět, tak je to velký průšvih. Bohu na tom záleží. A je tady zajímavý, že Bůh říká, neboť i my odpouštíme. Bože, my víme, že jsme nedokonalí a tak odpouštíme těm druhým, měj milost i k nám. A my si někdy tak říkáme, že to boží odpuštění je jednoduchý, že
To je boží práce odpouštět, ne? A tady je to trošku obráceně. Když jsme ho prosili, aby byl trochu lidský, jako my. Takže Bůh je nesmírně veliký a svatý. Ale zároveň nás ujišťuje, že to odpuštění je mnohem větší než to naše. Ale nějak by nás to mělo vést k tomu, že potřebujeme znovu a znovu prosit za odpuštění Boha a vlastně druhý, a že potřebujeme to odpuštění dávat. A to závěrečný a poslední, neuveď nás v pokušení, ale vysvoboď nás od zlého. Nehoď nás do zkoušky. Vysvoboď nás od zlého. To nám připomíná, že žijeme na bitevním poli. Že tady číhá spousta nebezpečí kolem nás a že i my máme možnost udělat spoustu chyb každý den. A že potřebujeme boží ochranu. A my většinou si uvědomujeme, co se nám stalo, když se něco přihodí, ale nevíme, kolikrát nás Bůh ochránil. Kolikrát se něco mohlo stát a někdy se něco stane a my si říkáme, to bylo o kousek. Ale potřebujeme boží ochranu. Je tady ten zlý, jsou tady zlí lidé a je tady zlo ve světě. Potřebujeme boží ochranu. A taky i my můžeme chybovat, i my můžeme zlo spáchat, i můžeme ublížit druhým, sobě, světu. A tak Bože, pomoz nám, chraň nás, aby se tohle nestávalo. A vlastně nás to vrací znovu na začátek. Za to, aby jsme Bohu nedělali ostudu. Za to, aby se děla jeho vůle. Aby ten náš život byl pod tou jeho vládou a ne pod vlivem zla. A tak tahle ta modlitba krátká, a když o tom přemýšlím, tak vlastně bych řekl, zahrnuje všechno důležité. Říká nám, na co a v jakém pořadí pamatovat. Jaký máme vztah k Bohu? Kým je pro nás Bůh? Otče náš. Začínat tím, co Bůh potřebuje. Za ty boží věci. Za slávu jeho jména, jeho vládu, aby přicházela a jeho vůle, aby se děla. A za ty naše věci, co potřebujeme. Ty každodenní starosti, potřebu odpuštění a potřebu síly, ochrany před tím zlem kolem nás, ale vlastně i v nás. Když jsme se studenty na té naší teologické škole měli soustředění, kde jsme probírali modlitbu Páně, tak jsme ji věnovali nějakých 12 vyučovacích hodin a někteří se divili, jak to můžeme 12 hodin probírat a pak říkali, už to chápem. Vlastně jsme zůstali jenom na povrchu. Geniální věci jsou jednoduché a nevyčerpají se. A tak jestli toužíme mít ten vztah k Bohu, ten postoj k Bohu, jako měl Ježíš, tak tohle je jakýsi návod pro nás. Vstoupnout si do té role dítěte vůči Otci. Připomenout si ty boží potřeby a pak Bohu přinášet ty naše. Jen ten chléb a i tu potřebu odpuštění, potřebu ochrany před zlem venku, ale i tady. A věřím, že potom budeme proměňovaní do té boží podoby, budeme Boha víc znát, víc milovat. A to boží království, ta boží vůle je nakonec to nejlepší pro nás a pro tenhle svět. Takže ty dvě části vlastně nakonec směřují k tomu stejnému. A tak bych se rád na závěr pomodlil. Chtěl bych vás i znovu povzbudit k tomu, abychom pokračovali v modlitbách. Možná i tenhle návod nám může být jakousi pomocí, aby jsme rozvíjeli ten vztah s Bohem, tak jako ho měl Ježíš. Tak
Takže já se budu modlit a je pak možnost i pro vás, abyste připojili svoji modlitbu k něčemu, co vás oslovilo, co se vám připomenulo, možná k nějakému z těch 6 bodů té Ježíšovy modlitby, a poprosím potom hudebníky, aby přišli a navázali písní.